kartička, nebřece poutáně. No, no vidíš. No, dám ti napít a najíst, až se mi přiznáš, no. 48 hodin bez jídla ještě nikoho nezabilo, pane komisaři. Že prý je to i zdravé. No tak, měj rozum a mluv. Už celé dva dny mi kladete pořád ty též otázky. Řekl jsem vám všechno, co vím? Ne, už dost, už jas. Ne, už dám se přejet. Bílé víno je škodlivé na nervy, pane komisaři. A už dost, tak. A teď tě skřípnu. Tak mluv, ten tvůj článek to byla lež, co? Vždyť jsem už řekl, byla to lež. Ty říkáš, že je to lež a každý teď říká, že je to fakt. No, to je fakt. Tak co je fakt, že každý říká, že je to fakt? Ne, ale fakt je, že je to lež. Takže je to fakt, že je to lež? Ale já, bože, tak dobře, řekněme, že nelžeš, tak proč pak tě Fantomas dal dneska v noci umíst, když to byla lež? No přece právě proto, že jsem lhal. On lže! Kdy vlastně tvrdíte, že jsem lhal? Když jsem říkal, že jsem lhal, nebo jsem lhal, když jsem říkal... Už dost! Teď mlč! No počkej, poslouchej mě. Já si vyprošu, abys mě vykal, chci říct, já si vyprošu, abyste mi tykal, ty mi dost. Poslyšte, ten člověk je zřejmě vyčerpaný. Není už schopen logicky myslet. Proto budeme pokračovat ve výslechu zítra ráno. Tak pánové, odveďte ho do jeho celi.